A já doufám, že ten rok pro nás, pro podnikatele a samozřejmě i pro vás ostatní, kteří třeba někde pracujete, bude naprosto úspěšný. Takže od nás ještě, od Jihočeské hospodářské komory Prachatice, určitě přání všeho nejlepšího, hlavně hodně zdraví, štěstí a pohodových lidí do toho roku 2018. Mé jméno Jirka Gruntorák, budu vás jako již tradičně provázet už 13. společenským plesem Jihočeské hospodářské komory Prachatice. Dovolte mi, abych i já vás jménem svým a jménem Rady oblasti Jihočeské hospodářské komory Prachatice přivítal na tomto našem, jak už Jirka Gruntorák říkal, 13. společenském plese. Šťastnou ruku při výběru lístků do tomboli, dobrou chuť u rautu a hezkou zábavu. I'm not afraid to die.
Děkuji.